Pardubický hudební klub Žlutý pes zažil netradiční setkání. Karel Schwarzenberg pozval studenty na debatu o aktuálních záležitostech na naší politické scéně. Ti předsedu vůbec nešetřili, kritizovali parlament například za to, že neudělal nic pro vymahatelnost práva, aby dali větší pravomoci soudcům na jedné straně a na druhé straně, aby je donutili pracovat tak, jak mají. Předseda TOP 09 souhlasil s tím, že největší chybou bylo, že právě nastolením práva jsme nezačali před 20 lety celou přestavbu systému v zemi, což teď musíme dohánět. Uvedl, že více než 40 let předtím tu vládlo bezpráví a my jsme ztratili vztah k právu. Také právní vzdělanost u nás byla mizerná. Současně ubezpečil, že nastolení vlády práva u nás je jedním z čelních bodů programu nové strany. Jednou z hlavních věcí TOP 09 je reformovat trestní právo, veřejné právo i obchodní právo a posílit odpovědnost soudců, státních zástupců i účastníků řízení. Padaly také otázky k drogové problematice, ke xenofobii a ke zdravotnictví. Líder Pardubického kraje Pavel Severa připomněl, že kraj je jedním ze tří míst v České republice, kde není splněna podmínka dosahu letecké záchranné služby do 15 minut. Dnes sem zalétají záchranky z Hradce Králové, Olomouce a Brna a proto má připravené řešení, které chce navrhnout kraji. Připomněl, že spíše než dotovat poplatky u lékaře, často za banální ošetření, by měl Pardubický kraj věnovat finance právě na rychlou záchranu lidského života. Karel Schwarzenberg připomněl studentům, že nadcházející volby budou velmi důležité. Poprosil je, aby řekli všem kolem sebe, ať jdou k volbám, i když budou volit jiné strany. Volební právo je právo svobodného občana a my jsme dlouho svobodné volby neměli. Buďme rádi, že je máme, uvedl a dodal. To nejmenší, co můžeme udělat pro naši zem, je, že podpoříme toho, koho považujeme ve srovnání s ostatními za poměrně dobrého kandidáta. Hojná účast ve volbách je největší podpora demokracie a potvrzení toho, že jsme se všichni vzdali zájmu o boj o lepší budoucnost naší vlasti.